Přátelé, kamarádi, vítejte zpátky u European Pro League, kdy my teda, pardon, společně sledujeme teď už druhou dnešní BO2 mezi týmy VLG Gaming a týmem BIG, neboli Berlin International Gaming. První hru velice dominantně, ale velice, velice dominantně ovládli VLG a pracují vlastně tímhletím způsobem na tom, aby se tady ještě v European Pro League zahráli playoffs, což si myslím, že je ten ultimate goal. Ultimate goal, protějšok z grécké ligy. Je na tom oku zlepšie, VLG na tom druhom konci, kde sa pomerne teda nachádzajú aj Team Unity a Dynamo Eklot. A yep. Teda viac menej je to v zájmu všetkých, alebo teda aspoň z nášho regionu, aby sa VLG až tak dobre nedarilo. Aj keď teda tam hrá náš hráč Bobista, ktorému držíme palce a teda ukázal peknú prvú hru so svojím tímom a ladilo im to. Očividne, na čom sa dohodli, tak to platilo a do bodky to splnili. BIG na druhú stranu majú veľa čo naprávať a ako organizácia, ktorá zatiaľ prehrala iba raz a mala možno jednu, inak všetko ostatné povyhrávala, tak a povedzme, že stále ešte sú, ako sme spomenuli, VLG majú v povahe chodiť 1-1 skore. Strany sa nám zmenili. Piky predpokladám, že sa meniť moc nebudú. Možno jedna z malých zmien je to, že v Jarvan je v bane, takže očividne BIG sa nepáčilo, ako bol proaktívny Carnage na mape so svojím Jarvanom. Ale teda zatiaľ Leon a Ezreal na druhú stranu. Uvidíme, či to bude doplnené. Tak si môžeš hodiť, či to bude Real alebo Nautilus. Na to si ešte počkáme, lebo je tam Skarner boj. OK. Po dlhý době pro mňa, co vidím takhle Skarner v kompetitivu. Prošiel nejakým menším buffom po tom, co v podstatě Riot balanční tým skoro dohnal na pokraji vymření, což zrovna u Skarnera je takový jakože lorově accurate. Každopádně uvidíme. Takeaway na Ezreala od BIG. Minulou hru se nám na něm předváděl Notico a podal to solidně. Každopádně VLG otevírají novou kapitolu přes Volibera, takže chtějí přinést do německého týmu pořádnou bouřku řecké síly. Teď otázka, co k tomu. Nějakého Marksmana možná by se mi tady líbilo brát. Nevím, ale jestli zrovna mi s Forčinkou, možná nějakou alternativu. Azir. Mentos má očividně dozrát Azira, nakolko okay. Minulou banovací fázu byl banutý, ale až tu druhou. Mentos sa k tomu nedostal. Očividně je to komfort a hovoril si, že asi to stojí za to. Není tam veľa vecí, čo by ma tam vedelo ohroziť. Som confident na Azirovi. A Volibear. Tak to ukazuje, že Carnage je teda poriadne sakramentský agresívny jungler. Lebo Jarvan je champion, ktorý už je proste meta a ktorý sa hrá dosť často, takisto Skarner potom po tých menších zmenách, alebo teda buffoch lepšie povedané, tak sa nám vracia. Ale Volibear, to je čistý early game. Až na to, že to môže skončiť aj na tope samozrejme. Len ten flex ti akože nemôže vydržať nekonečne, keď hráš Bluesidu. No. To je jediná nevýhoda. Vydrží ti tak dlho, jak ty potrebuješ, podľa mňa. Přemýšlím, za jakým účelem a jestli jako je třeba Volibear s Azirem tak silný kombo, že bys ho tady prostě takhle na féra hodil. Každopádně Braum od BIG, ban na MF-ku, to asi jsou takový ty co smysluplný věci. Braum spolu s Azirem do safe botlinka, která ale samozřejmě umí i dost pohrozit. No, ale líbí se mi, že VLG si zase vědomí toho, že už teď mají tři silný ultimátky a můžou to samozřejmě i rozvíjet dál. Takže Silas ban. To by kladně mohlo i nahrávat tomu, že bychom tady mohli dostat Malphite, který sice ještě nedostal ty buffy, který má na 14-18, ale už i tak prostě je to kámen. Ty klikneš na enemy Marksmana a ten Marksman nehraje hru. Jo. To takže Malphite, to je champion, který moc nepotřebuje buffy ani nerfy, on to bude robit stále to isté, je to situačný pick, který přesně hráš do takýchto situací. Tuto by som ho asi úplne nepikoval, lebo Ezreal je mobilný a Skarnera a Brahma nechceš naháňať s Malphitom, ktorý sú tam viacej tie squishička, ktoré sa nehybu, ale je tam plno iných možností. Možno, že teraz BIG ešte niečo iné piknú, to je, čo by ich presvedčilo, chýba im prakticky mid a top. Skarner s tým, jak sa vrátil, tak akože už sa nejako moc neflexí do topu, ak ho vidíš, tak ho vidíš väčšinou v jungli. A teda táto era už zanikla. Je to Tristana. Je to Tristana, takže BIG tiež pôjdu s ničím agresívnym. Tristana Skarner na mape by mohli robiť šarapatu, aspoň by sa mohli vyrovnať tomu Volibearovi. Pokud bys tady teď by the way
poslal Skarnera jakožto big do džungle, tak budeš na to muset hledat nějaký heavy AP damage. A z těch championů, co jsou open, tak mě napadá Kennen, možná Gwen a případně Rumble. Co tam ještě je takovýho zajímavýho? No, vyjmenoval si, jak je světa trojica Nautilus, Leona a Real na botě, tak si vymenoval světu trojicu APček na topelu. Sú viac menej jediné APčka, ktoré sa hrajú. Nidali, ale tá sa tie nutne nehrala AP na tope. Dala sa aj AD. Ale hrala sa AD, ale dávala AP damage. No, akurát, že teraz tým, že hráš proti Leone, proti Volibearovi a Kassantovi, tak potrebuješ heavy AP damage, ako si hovoril. Lebo títo čempioni môžu stavať úplne v pohode. Magic Resist aj Armor, ako sa im to páči. A teda to bude nakoniec Rumble, ktorý 14.17 už dostal, tuším, nejaký nerf, ale potom ho ešte raz nerfli. Takže je tak medzi jedným a druhým nerfom, tak tiež tesne pred umretím. Kedy si hovorím, že už po tých všetkých nerfov na 14.18, keby možno nemusel byť Worf to hrať, ale tam ešte nie sme. Teraz sa to dá ešte pikovať. Bobista sa nám ukáže na Kassantovi, to je vlastne sa neukáže. To je champion, ktorý akože máme ho všetci v láske viedať 1v9 a ukázal minulú hru, že proti Vizičači musí vie zahrať a je teda určite kvalitným oponentom. Čo mňa bude ale zaujímať, je tá botlane, je tá jungle, lebo to je miesto, kde VLG Gaming minulú hru excelovali. A teraz tam majú Lucian, Leona a Volibear. Ja, akože agresívnejšie sa už moc nedá napikovať. Jop, jenom je trošku desí, že potrebuješ hrať takovouhle agresi do botu a na botu máš u Big Ezreal s Braumem, což jsou hodně slippery čempioni, hodně dobře defenzivní čempioni, hlavně ten Braum teda, což by samozřejmě mělo hodně znepříjemňovat pro VLG tu možnost třeba na cooldown divovat botlinku. Přestože jakmile bude samozřejmě Volibear mít Stormbringer, tak to bude o něco příjemnější, furt to určitě nebude ten úplně nejpříjemnější nebo nejlepší scénář, který by tady VLG mohli brát. Na druhou stranu, je to asi jejich jediný možný scénář. Na to máš Xanteho, který přestože jo, můžeš do něho hrát Strongsideu, tak prostě není tady důvod. Není důvod pro něho hrvat resursy. On, ty víš, že ti, on si postaví buď Kinny Krukern, nebo Hollowed tu Magic Resist Sunfireu a na základě toho potom už nebude do Rambla umírat a prostě jenom bude chillovat. A naopak potřebuješ dostat si myslím Lušta do nějakého menšího leadu nebo snowballu. Kratže teraz, keď si zmienil ten Magic Resist itemy, tak vlastne ty hráš do... Počkaj, jak to bolo? A rozmýšľam, že koľko APčok majú v týme, ale moc tam toho AP damage není. Takže aj keď postavíš ten Magic Resist aj ten, ktorý väčšinou na Kassante chceš, tak potom do svišku týmu by sa ti viacej hodil ten armor. My sme čarovne už vám zmizli na to, aby sme sa mohli pozerať na druhú mapu, ktorá je ale v rámci BO2, takže pre Big toto už môže pri najlepšom skončiť iba 1-1, žiaden reversový BO3 sa nebude konať. No a vidíme, že nechcú nehať nič na nahode a oni chcú byť ten tým, ktorý teraz proaktívne budú začínať early game. Jo. Myslím si, že to určite dáva smysl. Dobrý, že to tam dokázal dobře přečítnout, jako nebyl úplně vytažený v tom křoví. Každopádně invade tam je. Jo, a mimochodem, Den si má report za ten skin. Ne, prečo? To je ten nejhorší Skarner skin po tom reworku. Prostě nejhorší, jako sorry. Ne, jako fakt, ten Sunscratch prostě není až tak pěkný. Všechny ty ostatní skiny jsou luxusní, jo. Prostě tohleto, podívej se, jak to vypadá. To je prostě nějaký něco, no. Pri mne povedané, akože nevyznám sa toľko, ale nevyzerá to dobre, máš pravdu, keď sa na to pozerám takto. Vyzerá to, jak keby to boli nejaké také zhrzavené staré trubky a nie jeho. A nie jeho chápadla, o teda tie bodiače. Highway sa nachádza na level 1 na mide. A ak sme hovorili o tom, že Big chce niečo v early game, tak VLG Gaming raz sú tí proaktívnejší, hľadajú niečo na mape. A Carnage prostě začíná v tvoje džungli. Počkej, co to tady VLG vykuchtili? A je to náš starý dobrý swap? No to není ale úplně swap, protože Bobista je top laner.
Kdyby to byl swap, tak Bovista má být na botu. A nevím, každopádně teď no, za to dostávají Punish. Teraz za to dostává Punish, ještě Densi nebude nakonec flashovat, lebo neprekol ani pasivku od Brauma. Mentos sa musí dostávat ještě do flashu. Nám ide neúplně zvládnutá situace, Karnič prichádza na pomoc a ještě level 2. Tam to veľa nezmožeš. A čo sa týka... No ono to väčšinou tak býva, že ten top laner buď pomáha farmy jungle, alebo dojde na mid, lenže Kassante level 1 nespraví absolútne nič v obidvoch situáciách. Tak bude na tope. A ešte to je teda pred tým pečom 14.18, kedy na tom tope sa zdajú zobrať nejaké pláty, ale už vtedy to bol celkom pain. A bola to bolesť a väčšinou na tom bote proste získaš viacej plátov, takže Jeskla ultimátne by z toho mal vyťažiť viacej. Ale ešte to není tak stále zlé, ako to bude v ďalšom peči a potom na Worlds by sme už nemali vidieť tieto lane swapy, lebo to bude ultimátne nerfnuté. Jo. Tam strana portí, no bot, jasně, aby catchil tu wave, ale hráči bych jsou tu ve třech. A je to no, tam neměl dostat dive. Jo, neměl by tady dostat dive a ještě k tomu týkon, na tom bude dost dobře. Ze všech těch minorů dostane hromadu XPček. No a pak Rumble se nebude bavit proti Ushnovi s Leonou. OK, dobrý. Konec tam tu myštanku tohoto toho provedení lane swapu vidím. Je to víc než OK. Reset od Jeskla s Lexisem, který teda se snaží třeba swapnout s jejich vlastní toplinkou. Každopádně tady by měl přijít recall. I od Notiko s Highwayem Lucian. Obrovský nákup, teď sebral plát a hromadu minionů, jasně dvě longswordy. Super, takže jo, VLG znovu chtějí stoupit do té hry, trošku agresivní, ale zatím teda na goldy, kdybychom to sečetli a portrhli, tak prohrávají, jo, je tam nějaká ta šestistovka navíc pro Big. Jo, tak to je ta klasika, jako hovorím. A je dobré, že to tak rychle swapli naspäť, oni právě podle mě chceli hlavně ten chaos vnutit nějako na mapu. Ale Big na rozdíl od minulej hry si to postrážili a úplně se z toho nezrutili. Získali si svoje platy na bote. Vyzičači musel hrať trošku weak side pre svoj tým. Ale tiež už sa vráti do svojich starých kolej na tope. A budeme sa pozerať, čo Karnič so svojím Volibearom vymyslí. Hlavne od levelu 6, kedy tie divey sú ultimátne a najjednoduchšie na prevedenie. Akurát, že tam budeš mať Ezreal a Brauma, to sa nedavuje úplne najjednoduchšie. To je složitý. Myslím si, že Karničův reset by tady by dával daleko větší smysl. Jasně, koupíš, začneš stavět směrem ke Sandrsky, takže nepůjdeš ten dueling build přes Sword of Ages s Navory, což je podle mě v tuto chvíli o dost lepší myšlenka. No a přestože původně Bobista byl celkem behind, tak díky tomu Lysafu už teď má proti Ramblovi výhodu, musím měl začít potvrzovat. Notiko spolu s Hayem se vrátili na bot, ale tady se zná ten high level rozdíl o dost větší. Jeskl má pětku, zatímco Notiko teď trojku a Highway ještě není, nemá všechny tři své základní spely. No, není úplně situace, kterou bys mohl vyhrávat. A ukamže Denzi tento cítí a je na botu a chce tam najít ten gank. Nevím, jak je to tam s HPčkama, Highway padá docela dost rychle. Jo, first bot na něm padá. Jeskla si to přibírá a přestože VLG Gaming, kteří chtěli vytvořit nějakou výhodu Linswapem, Big jsou ti, kteří z toho profitují. No a Karnič, to je jedna ve dvojke, bude ťažko, ale nějaký kill ještě prichádza Ezreal na jeho stranu, Jeskla asi trošku se odportil do zlej strany, nie tam kam chcel zomírat. No ty kosti budem se ještě bacha, hlavně kde si má svoje cooldowny up, tak by z toho mohl být kill, nakonec nie, nakonec len zapušuju linku. Prichádza ešte Senkax, ale dobre, ten robí iba vision našťastie pre nich. Pre VLG. A teda Karnič tam stál na to, aby možno ochránil svoje AD carry. Nakoniec to úplne nevyšlo. Spojím ten kill, ale propadáš sa. Víc a víc. Takých 14 stovek, to už je to, co rozdíl jest pro výhodu Bigu. Kvůli Berlin International Gamingu. Potřebuji teď VLG začít něco hledat. A rád z toho nějaký plaje. Místo toho ale zatím jenom den si sbírá draka, mountain a topu Bobista. No a jedna V1, equalizer už není ready. Ignite propnutý od Viziho, ale počkej, Bobista furt má rady ohlout, takže případný outplay by tam mohl klidně padnout. Ještě s tím, že Karnič
je opodál. Může to hledat, jo, Karniče na topu. Koukej na to, to by měl být mrtvej Vizi. Vizi má ještě flash dispozici, ale to by mu nemuselo pomoct. Bobista flash nemá, takisto Karnič. Takže to je přesně ta posledná možnost, kterou mal. Voidgraf sa by stále mohli ísť na stranu VLG, hlavne po tom, čo si Big zobrali draka. A teda Densi zase bude operovať v tej botside. Skanner je neskutočne silný champion v early game. Je to klasický tank. Skoro každého tanka, ktorého stretneš, tak ťa proste ubije a ešte s tým, že má hrozne veľa HP a Densi spoločne s Elxisom ešte majú k tomu aj navrh. Hrozne veľa CC, Nautico má cleanse, ale berú Hive ako prvého, ten dostáva CC lock. Stia ešte zastanovať Densiho medzi tým. Vík nechce rozdávať moc veľké poškodenie z turety. Na tope zomiera Vizičači, takže odpoveď zo strany VLG. Highway nakoniec zomiera, Lexis to tu ešte tankuje bez svojich spoluhráčov. Berú plat, berú kill. Ale teda dvaja zomierajú na strane VLG, oni ešte pokračujú. No Tyko to tu ale poriešil, zabíja Jaira týmu Big. Je spasný, zomiera, Lexis je jediný, ktorý prežíva tento dive a Nautico si bere double kill. Má šestku. Počkej, on môže ešte najít přes Kalink. Tak si musí zdrat. Mana by tam byla. Na. Dobrý, asi by to bylo od Nautica hodně greedy, ale i tak fenomenální. Superová situace, kterou teď on VLG měli a myslím si, že dost podcenění toho diveu od Big. Takhle dva zářezy zadarmo doslova pro Nautica. By je mohli začít celkem kousat na zpátek. Tak možná tady nakoupíš, viď, tak budeš mít hotový třeba celý Kraken a najednou to rotování celého tvýho kitu auto taku bude o dost víc znát. Tak tu sa proste Big nedohodli, to ten dive, oni zopakovali dive, to sa ti asi nikdy nestane, už prvý raz si povieš, že keď to nevidia, asi pôjdeš back, keď druhýkrát ešte si stále získal kill, tak ok, ale už tretíkrát, tak to bolo cez čaru, Nautico to postražil, mal tam ten cleanse, je skla, hrá na hrane, ale spolu so svojím Arcane Shiftom sa snaží obraniť svoju vardu a teda highway, to možno onedlho bude musieť ísť aj reset a teda ako to je už známe, Densi. Sa pozerá na tú botlane, Karnič tam prišiel s odpovedou na tope, kedy Vizičači zomrel, zombrali tam boli aj nejaké pláty, alebo možno nie, ale Bobista sa nachádza v comfy pozícii, takisto ako to bolo s tým Gangplankom minule. Voidgrabs akurát neboli zobraní, 2.20 ďalší drak, a je otázka, či Oliver vôbec bude mať čas brať tých Voidgrabov, či nebude musieť zachrániť zase svoju botlinku. No, myslím si, že nezachrání nic, takže Nautico padá. Rebel Karnič ještě chtěl zkoušet si Lyzon spolu s HM 2-2-3, ale myslím, že to úplně není něco, co by bylo playable. A ta cesta k Vagidavu možná měla být to, co on zvolil, co měl zvolit. Teď už je moc pozdě. A maximálně může zkusit ubránit tu věž na to, aby Big nesebrali First Toweru a její goldy. Teď spawnul a běží zpátky na linku. Takže VLG Gaming nebudou z toho ztrácet zas až tolik. A naopak, možná tady by mohli ještě zkusit najít nějaký třeba kill zapomenutého hráče týmu Big, který tady byl prostě až moc dlouho. Asi nejvíc se napadá Lexis, který teď bude načapaný HVM a musí jenom utíkat. Jo, dobrý. Ale Big potvrzují svoji pozici. Nějakých těch 15 goldů navíc. A Densi by po tom recallu měl najít třeba gank na midu a potom jít hledat Voidgraby. To zajímavá volba, mimochodem first itemu od Denziho Zeke na Skarnera. No takto, ono sa to hralo na tom Skarnerovi. A ono sa to akože hrá aj doteraz, ale je to niečo ako Zeke na Sejuani. Proste je veľa momentov, kedy sa ti stane, že to Zeke nevyužiješ do plného, ani na polovicu, nie že do plného potenciálu, skoro vôbec. A sú tam tie alternatívy vždy. Samozrejme už Varmok sa nedá len tak rašovať. Máš tam tú starú alternatívu. OK, medzi tým aj Vizičači dostal výklep na tope, Densi si to bude ale stražiť na bote. Možno, že konečne Karnič zoberie tých Voidgrav. Bohužiaľ, itemizácii sa nemôžeme venovať, Nautico má ale flash dispozícii, Solar Flare tam ešte nie je, level 6 nie je dispozícii, Nautico! Skoro sa dostal do sparov, Denzi ho nakoniec o flash zasiahol, teda nezasiahol, ale utekol. Tureta ale padne, a takto to bude prvá pre Team Big a určite lepšia early game ako minulú hru. Jo, jednoznačne. 3-2, Ezreal.
toho začneme prát dost solidně. Grabstera pro Carnage. Vnitři. Nevím, jestli mají úplně hrdinu, který by byl schopný využít. Maximálně Mentos třeba potom na sidelince, jakmile budeš mít Azera, budeš mít na shortu. Třeba i tema půl. Tak teprve budeš schopný demolovat věže o dost rychleji. Bude to ale složitý. Vždycky proti tobě bude stát třeba Tristana nebo Rumble, který můžou jenom rychle odpušovávat wavy a nenechat tě se k ním přibližovat. A hlavně tam bude vždycky ta hrozba Denciona. Já na to koukám a vidím správně, že se jdem znova bavit to Infernal Soule. Těm dneska mi to dělá radost. Dneska takto dvakrát Infernal a týmy si to střídají. A se ale treba povedať, že tam byly dva draci za iba jeden pack, jednu trojicu tých Void Grabov. Bo by sa tu dostáva menší hra a mal byť absolútne v pohode. Tak sa vrátim k tomu ešte rýchlo k tomu buildu, tak čo som chcel povedať, že sa teraz chodí Hardsteel do Steraku. A to kvôli tomu, že máš to hrozne potom veľký shield z tej pasivky Steraku. A toto je tá viacej supportive cesta, väčšinou keď jungleri chodia tou support cestou, tak idú Locket alebo Zeke. Otázne, no potom si na konci hry od Udenziho, že koľko z toho Zekeho vyprokoval a jak moc sa mu to oplatilo. Ale Carnage ide trošku agresívnejšou cestou, ale tak ako aj vlastne musí ísť. A aj skres to, že má 2-2-1, tak ako keby sa to v úvodzovkách tak neprejavil na tej mape, lebo on cítil ten top, Vizyča čisto dvakrát zomrel, ale má tam ešte dva pláty. Medzi tým Jeskla si na Ezreal pripísal veľa plátov, tiež na midi alebo na bote. Arcane Shift do Klensu, tuto si ešte bude musieť HV dať bacha, flashe do bezpečia. Medzi tým budeme mať akciu možno aj na tope, kedy Carnage sa tam stretáva s trojicou hneď týmu Big, nakoniec to je Bobista, ktorý musí utekať, Ghost není v dispozícii. Jau, dostatočne tanky, Aliceborn Gauntlet a ti postráži tvoje miesto na tope, Carnage ešte cestou. K svojmu týmu stretáva trojicu ďalšie z Bigu, ten bude musieť ultiť dopredu, netriafa Denzi ultinu a tým pádom bude Carnage dočasovaný, ani ten flash ti nepomáha. A možno, že aj Tureta, o ktorú sa budú usilovať Big. Jo, VLG Gaming si začne pomalu, ale isté hroutiť. Vieš, by měla padnout, od víc, že se ti tady připojí Rumble. Všetí grillování, první kill by měl takhle padnout pro Big, druhý následuje. Teleport od VLG, nemá šanci projít včas. I když počkej, Mentos plus, bo bys to by tady chtěl hrát ještě nějaký ten kill. Aspoň jeden zářez na Nesklovi, tam padá, Ezreal je minus. To bys tady ještě fíle a chtěl by nahánět. Třeba najít Denzio, ale ten přes využití Blast Cone uteče pryč. Ale i tak by ještě to mohl zkusit, ne. Ečko a jedno rychlý Xante Copium. Denzi je auta. Big z tohoto odchází opravdu tou radostí na úsměvu, protože, nebo s tím úsměvem na rtech. Přes sebrat si takhle jednoduše dva killy a pomalu i celou věž, protože ti umřel jeden hráč je víc než dobrý. Určitě víc než dobré, je tam teraz ten Herald, o dvě minuty drak, máš co hrát na mapě s Heraldem, můžeš potom brát Mituretu. A zatím to vyzerá tak, že jednoducho tým, ktorý hral do botu, tak vyhral. Prvú hru to bol VLG, ktorý hrali do botu a získali z toho ohromný lead. Big, možno trochu menší, ale určite porovnateľný. Nie je tam síce toľko killov, ale je tam už okolo 4000 gold advantage. Máš tam dvoch drakov, ešte len príde ten Herald play. Takže ten snowball efekt môže prísť vo väčšom. Onedlho sa dostaneme, keď Big bude na dvoch itemoch a potom to už bude neznesiteľné. Mě jenom trošku zase začíná děsit ten shutdown, který je vypsaný na Tristaně. Je to takový jakože... tak jo. Tak máme 0-0 Tristanu. Která má v podstatě perfektní CSK, je na ní shutdown, který může VLG dostat zpátky do hry. Ti chtěli teď něco hledat na topu, to si možná i podaří. Solar Flare trefila Rambla. Je tady Bobista, který pojistí tenhle ten zářez za pomocí alloutu. Jediná možná škoda, že to on sebral s tím Xantem, kdyby to byl produšen, tak je to možná o něco lepší. Ale Big, ti jsou ready odpovídat crossmapem, rovnou i dvěma. Tier jednička na midu padá, hnedka i Herald Charge na tier dvojku na topu. To budou další goldy pro jejich ruce, pro jejich itemy, pro jejich předměty. A pozice týmu Berlin International Gaming se tím zatím zase víc a víc upevňuje. No, VLG to nemal jednoduchou úlohu. Ono sa zdá úprimne trochu hlúpe robiť crossmap play proti Heraldovi. A ešte v takéto minúte je tam Tristan, takže ti môžu vypúšovať hrozne veľa turiet. A tak sa aj stalo, ale na druhú stranu by sa asi stalo to isté, keď by si obraňoval tie turety. Aj tak by to nakoniec padlo, tá defenzíva. Je to možný. Takže niečo si musel.
A povedzme, že si to trochu znegoval. Získal si Turetu na bote, vyzičači. Musí hrať Rambla na Vixide a to sa mu úplne nepačí. Hyvie tu pozeral. Jak sa o to v poriadku. Rocket Jump ťa vždy zachráni. Je tam ešte Buster Shot, je tam Flash. Čo ale bude drak? Za 10 minút to by mohol byť tretí pre Team Big a vtedy by sme sa mohli nachádzať úplne identickej situácii, ako boli VLG minulú hru, kedy by mali nastakovaných troch drakov, Baron za rohom, môžeš si vybrať objektu, ktorý chceš robiť. VLG už teraz robí crossmap play, Senkak sa to snažia, ale nabetiť pre svoj tým, Denzy prichádza, dostane narazenie do steny. Impel, konečne bol trafený, true shot baráž. Bombo kombo na tope a Mentos bude posledný, ktorý musí zachraňovať svoj tým. Emperor's Divide ešte stále drží, teraz prichádza, ale až potom, čo zomiera. A Carnage ako posledný na tope, už toho veľa nezmôže. A prichádzajú 4 killy pre Big a je tam stále ten drag up. Yes, takže oni môžu v klidu resetnúť, tady si prajde Farná Soul Pointu. Další úžasná situace, kterou tady Big dokázali vymyslet. Já jako chápu, že by chtěli jít pro Senkukse, sebrat z té Tristany ten shutdown, ale bylo to prostě moc deep, bez vize, bez setupu a tak dále. To byla vyvražená mise. VLG si tenhle ten dárek v podobě dalších goldů prostě jenom sebrali a užívají se ho teďkon. 6-3 Ezreal, 3-1 Skarner, 1-0-1 Tristana, která už má 2,5 itemů v podstatě hotových, je fenomenální stav pro ně a když tomu ještě připočteš teďkon toho draka a možný hrození dalšíma playema, tak se pik. A čiho náskoku po drakovi, teď klidně můžou pokračovat, já si myslím, že na botu ta tier 2 je asi ten nejlepší cíl, nebo tady zabít highway, to už asi v podstatě záleží na tom, na co budou mít zrovna tu cikluť. Oni si už môžu robiť na celé mape, čo len chcú. Bobby stále nedlho sa bude musieť pripecnúť tú Nautico, nebezpečne nisko, Locked ale zachránil, príklad pada Jeskla. Je tam ale Dancy z flanku, prichádza ešte teleport Bobby stúť, dokonca od Mentosa. Senkax tam nebude, on už teleport nemá, Alexis je ponechaný náhode a jeho tým ho opustil. Medzi tým tam v pozadí nevidíme to, ale Dancy sa fajti s Carnageom. Dancy pomalička listov uteká, to sa mu ale nedarí, Carnage mal celý čas ešte flash dispozícii. A jak sme hovorili, že Big si môže robiť čo chce na mape, tak ale musíme to robiť pospolu chalani. Takže tudy cesta nevede a VLG našli teamfight pre seba. Jop. Big možná začali, nebo přestali projevovať VLG nejaký ten respekt. No a VLG to superbe. A vycítili. Sebrali shutdowny, i když ne, ten Steve Tristan je ale furt. To přísun goldu. K tomu ještě teďkon věž, na který myslím, že ještě byla bountyna. Velký přísun goldu. A stahují ten lead Big na fulzovkách pouhých 5000, když to je furt šílený množství zlaťáků. Ale už se to začíná konečně i projevovat na itemech u VLG. Dva itemy na Azirovi. Za chvilku tam bude i podle mě dvouitemový Nautico. Nautico. To už jsou konečně ty síly, se kterými ty můžeš pracovat. Ale ještě seš od toho daleko a jako řekněme si na rovinu, ono pokud Big teď budou hrát pospolu a nechají Jeskla využít tříitemovýho Ezreala, tak by furt měli jakoukoliv situaci vyhrát a já myslím, že oni něco z toho je vědomí. Když vidíme, jak sebevědomě se začínají vytvářet vizi okolo Barona a podobně, tak si myslím, že oni klidně můžou zkusit jít dvejvo na midu, přesunout se směrem k tomu Baronovi a buď forcenout fight nebo klidně Barona. A Highway je ten, který dostane odchyt, on nemá ani flash dispozici, něco může získat čas. Nepoužívá ani Stellara Flareu, lebo vie, že to je beznadiené, jeho týmu nemôže pomôcť. A to je tvoj ticket na Barona. To je 5v4, ktorú si Big zoberie hocikedy. A musíme uznať, že teda VLG nemá najviac spouku na svojej strane, takže Big, keď sa rozhodnú ísť na Barona, tak ich tam aj nemá kdo vypokovať preč, ale vyzerá, že to budú si chceť rozdať na mide. Prichádza tam koberec, ale není tam follow-up. Big viac menej len vyháňajú VLG, minúte nejaké ultiny. Vyšiel tam tiež Paul Lexisa, ale ten Baron tam stále svieti. Highway medzi tým sa už ale resetol a vidím, že Mentos ide do botu. To neviem, či môže byť najsprávnejšie kole, lebo on teleport nemá. Tuto VLG dostáva odchytené na mide, Bobista sa snaží ešte získať čas pre svoj tým. A neviem, prečo Big sa stále snaží hentiť hráčov VLG. Plne bolo o mnoho lepšie ísť na toho Barona, ale ideme stále do tej botside. Je tu už Mentos, ktorý možno, že pomôže Bobistovi. Dancy si to celý čas obíja zozadu a nakoniec sa natrafí na Carnage. Mentos ale bude zbierať sekundy pre svoj tým, aby nešli Big nakoniec na tohto Barona. Je to roztrusené pod celé mape, traja hráči od Bigu sú na bote. Dva na mide, tuto by mohlo byť potenciálne prečíslenie. 3v2 zo strany VLG, vyzičačne si musí aj bacha. Má tu junglera, ale tu je trojica hráčov, Impel trafený, ale nie tam nikto, kto by dával damage. A Big si nedávali pozor na to,
že sa odohrali v 2v3 situácii. Mentos síce zomiera na sidelinke, ale teraz je to 3v3. Jo. Kterou by měli Big vyhrát. Naražení na stěnu HIV by to mělo na pomoc Stunor Brauma. Do tu chvíli HIV už je prostě mrtvej. No a přestože to bylo extrémně chaotický a možná až moc agresivní od Big, kdy jim padl vizičči, tak teď ho už jsou zase na tom. Jsi dobře. Na 100 let vizi v nepřátelském džungli a podle mě můžou v pohodě koukat na Barona. Musí ale předtím sehnat Mid-Prio, který teďkon ještě za pomocí teleportu od Bobisty sebrali VLG. Zabraňují tomu Baron Cole úplně. Pěk jenom čekají ve křoví. Podle mě budou čekat až zase. Sven Cooks napušuje sidelinku. Mezi tím třeba vizičeči dojde na mid, klírne miniony, napušuje mid a s těma dvěma prioritama buď budou koukat do Barona přes teleport od Tristány, anebo klidně draka. Když za 50 vteřin tam mají celou Infernal Soulu. To je ta výhodná pozice, o které jsme se bavili. VLG se tam vlastně nedostali minulou hru. Jim stačilo odchytit ještě raz Big a potom ukončili hru. Big se trošku zapletli do svého vlastného makra. Dali více priestoru VLG, ako by chceli, a tým pádom sa tu ocitáme na peknom gold lide, ale mohol byť už väčší, to si musíme priznať. Senkak používa teleport a teraz môže prísť to, že budú stať 4 na mide a Senkak zo svojho Tristana môže z toho zobrať draka. Takisto ale môžu fightiť a takisto môže zrobiť Barona. Len sa dohodnúť, odohrať to spolu ako tým a vtedy by to mal fungovať Bobby stál so svojím Kassantem. No, bude mať onedlho 3 itemy a teda ak niekedy má Kassante zažiari, tak to práve tieto teamfighty v mid-game, late-game, kedy si vyťahne to keričko na stranu, zabije ho, potom sa ešte vráti do teamfightu a bude tam nesmrteľne nekonečne dlho. Yes. No, Tristana drakovi. Vybít? Asi nič, no. Jo, myslím, že ten drak ako by měl být rozhodnutej. Dobrý. Kluci jsem si říkal, jak oba dva kluci na minimapě odcházeli, že to nemají. Jsme co sebrali. Vík takhle Infernal Soul a ještě Mentos. Ten level up! Fuh. Myslím, že Mentos je víc než rád, že ho teďkon dostal. Takhle musí recallnout a to je čas pro Big a to vypušoval ještě na Bobista, to by Bobista takhle padá, to je hlavní frontenka. VLG minus. Big mají najednou otevřenou cestu do nepřátelský základny, ale nemají miniony. Takže i když tady seberou inhibitor, tak nemohou dál pokračovat. Mělo by to ale stačit na to, aby se stáhli. Sebrali Barona na Shora. Sebrali tím pádem Baron buff, rekolnuli a s tím rekolem už klidně začali přes 1-4 hledat ukončení druhý mapy a srovnání skore a získání tam tím dnešní remízy 1-1. No a skrz to, že to bylo shaky, tak se Big k tomu pomalu dostává. Ještě tohto Barona treba odohrať. Eskla tam nabejtil Carnage a ten se ale cez Stormbreakera dostává naspäť. Celý čas drží a té HPčka na Baronovi ještě Solar Flare, ale tady tiež myslím, ta Lexi spot flashoval, Baron je down. A teraz je to Big, ktorý môžu ísť in a tlačiť. Ak budú chcieť ďalej Eskla na resete, takže neviem, či chcú fightiť. Nakoniec to ruší a Densi tam nachádza svoj target. Highway bude prvý jeden z nich. Impel tam nie je v dispozícii, ale Flash nakoniec áno. Highway bude tak či tak mŕtvý. Lexis ide dopredu so svojím týmom Senka, ak sa snaží niekoho nájsť. Ešte tam prichádza Buster Shot, to nebude dostatok damage na Carnage. A Bobista sa snaží robiť Thor. Aj robí neskutočne veľký damage do Lexisu. Densi ho ani netriafa, ale to nevadí. Mentos dáva Shurima Shuffle. Taky ale zvyšu, nakoľko na to takisto zomiera. Všetci z Bigu stúpi, ale je to 4v5, 4v2, ktorú teraz momentálne hrajú Highway za 10 sekúnd up. Teraz s tým Baronom minionom. Či to odpíše, ale prichádza flash combo do steny Impel, ale netrafený Cleanse bol v dispozícii. Carnage zomiera pri defovaní svojej bázy, všetci sú hrozne low. Prichádza Highway pomoc Noticovi, ale ten zomiera ešte skorej. Predtým, ako sa dostáva k slovu. A teda toto bude 1-1. BO2, VLG proti Big a ako som hovoril, ukázalo sa, že kto hral do botsidy, tak proste vyhral. Jo, hele jo, je to téma, ktorý sme tady měli všichni 4 dnešní zápasy, jo. První zápas Unity vyhráli proti DNE, protože hráli do botu. Druhou hru DNE porazili Unity, protože hráli do botu. Teďko jsme vlastně měli úplně ten dost podobný, nebyli stejný scénář tady v duelu We Love Gaming proti Berlin International Gaming, neboli Big. Hodně zajímavý duel takhle s 1-1 a hodně velký podle mě i překopení, jak moc dominantně VLG působili na první mapě a jak moc se jim potom třeba tato druhá nepovedla. No bolo to odzrkadlenie toho, že
keď si neurval ten lead, tak potom si už nemal čo robiť, ale ťažko sa mi to komentuje, lebo Big urobili viac menej to isté a bola tam tá rotácia, bol tam ten swap na začiatku hry, to je si sa snažil nejaký ten chaos priviesť do hry a zutilizovať Volibera, ale nepomohlo ti to a nakoniec paradoxne Scanner bol ten, ktorý viacej gangoval, našiel si tam dva killy na vyzýčačím na tope, ale presne, Kassan ten nie je ten champ, do ktorého by si chcel hrať asi ani z jednej strany. To je najznámejší neutralizovač liniek, ktorý existuje. A takže Kassan to tam posadí, že buď si vyhrá linku a bude mega silný v late game, alebo si nevyhrá linku a bude mega silný v late game. Takže nie je ako nejaká moc veľká potreba okolo neho hrať. V prípade asi mal Carnage byť okolo botu? Neviem proste ani viac menej, prečo chodil do toho topu. A zase na druhou stranu ta botlinka se strašně blbě gangovala, protože jo, hraješ do Ezreala s Braumem. Tady si začínám hrát opravdu s tou myšlenkou, jestli ten lock-in na Xanteho byl opravdu ta správná volba. Jestli tam neměli vzít nějakýho třeba nějakýho Bruisera, který nemá ze stolik špatných matchupů do AP champu. Napadám, že třeba Renekton tam mohl klidně přistát od VLG. Nebo klidně i znova ten Gangplank. Kašlem na to prostě. V rukou Bobisty to vypadalo na první mapě dobře a teď si vím, že by prostě si ho hrál teď na mapě druhý a ještě k tomu dostával jakožto top laner Gangplank nějaký resursy od Carnage. To by podle mě začalo svištět o něco ještě víc, ale zase na druhou stranu chápu, že nechceš jít úplně do nějakého zase tak velkého flipu. Ten Xante je safe, jenom potom ti musí být zbytek mapy a to se tady prostě bohužel pro VLG nestalo. Ale možná trošku bohudík pro Dynamo Eklot, ale to už je zase, že jo, náš trošku český bias. Jo, no tak nakonec VLG potvrdili svoje skóre a je to ich 5. remíza a to je ich skóre 5 remíza a 1 prehra. Takže organizácia, ktorá sa nachádza na tenkom ľade a takto si to rozdala skoro s každou organizáciou v líge, alebo teda v tomto turnaji lepšie povedané. A nemôžeš ani povedať, že sú slabí alebo silní. Nie sú to BO jednotky, sú to BO dvojky, takže nejaké tie taktiky tam sú, ale častokrát to potom to kočí takto, že proste jednu hru si zahral tak agresívne, že ti vyšla a druhú hru absolútne nič. A nemáš to prakticky ani ako porovnať, lebo potom možno, že sa tie týmy aj nestretnú, niektoré nám vypadnú, ale veľa z nich ešte postupí a budeme ich vidieť. Jo, pokud to chápu správně každopádně, a teď mě možná budeš opravovat, protože si tím nejsem jistý, tak tím, že dneska VLG remizovali v podstatě z Big, tak jim stačí zítra proti Unity urvat taky remízu a měli by být nad Dynamem Eklot? Teď mě oprav, prosím, protože... A počkej, pozrám se, jaký malý zápas, ale asi to byla remíza. No, hele, Dynamo Eklot dneska hrálo s Unity 1-1 a VLG taky 1-1, takže... Jo, ale Dynamo už mělo svůj poslední zápas. No, Dynamo mal poslední zápas, samozřejmě s VLG to skončilo 1-1, jedna z těch 5 remis, které mají. A potom by som se musel pozrieť do pravidel, oni buď budou mať rovnaký počet bodů, alebo budou mať o jeden viacej, to si nesom istý. Aha. A ak by to bol rovnaký počet bodů, tak by som musel pozrieť do pravidel, že ohledně čoho sa to... Jasne. Ohledně čoho sa to vlastně dělí, se, ale... Takže... Dynamo Eklot se stejně jako my bude zítra od 12 modlit, že Unity porazí VLG 2-0. Chápu to správně. Yes. A při tom zápase budeme my a budeme to takisto zítra streamovat a komentovat. Jo, takže přátelé kamarádi, díky moc, že jste dneska koukali, přišli jste se takhle podívat na Hero Pion Pro League. Samozřejmě, pokud máte nějaký feedback, určitě nám ho nahoďte. My se na vás budeme těšit. Normálně bych řekl zase nikdy naslyšenou, ale dneska zítra ve 12 proti VLG znova. Užívejte zbytek soboty, buďte hlavně v bezpečí a ahoj zítra.